Ahoj, já se chci jenom zeptat, jestli vás včera taky tak rozčílilo, jak při tom hokeji za nás rozhodující gol dal Rusák. Je teda jo. Jako my jsme hokejový národ. My máme nejlepší hokejisty na světě a za nás budou dávat góly Rusáci? A nikomu tohle nevadí? Že nikdo z toho hlediště na protest tady proti tomu neodešel? To nechápu. Jako v dnešní době, kdy se rapidně, rychle posouváme na východ. Jako tohle nikomu nevadí? Aby za nás dávali rozhodující góly Rusáci? Mně teda jo.